Čau, už jsme tady dlouho neměli takovýhle kecací video a dneska bych se s vámi chtěl pobavit o Slovinsku. V tomhle videu ti ukážu takový 4 jednodenní výlety, zajímavý tipy, jak se tady užít. Trochu pokecáme o tom, jak to ve Slovinsku teďko funguje, jestli náhodou některé místa už netrpí overturismem a protože se na pár takhle vytížených míst v rámci mých tipů dostaneš, tak vlastně si řekneme, jak to co nejlíp vymyslet, aby si úplně u toho nemusel trpět a mohl si ty výhledy, tu krásu slovinské přírody užít úplně do syta. Nedávno jsme totiž s kámošema právě takovýhle prodloužený víkend udělali a většinu těch věcí budu čerpat právě z toho. První věc, ubytování. A budu strašně moc rád, když třeba mi v tomhle pomůžete a napíšete vaše zkušenosti do komentářů, protože moje zkušenost je taková, že Slovinci v předchozích několika letech opravdu šíleně zdražili. Asi podobně jako třeba Chorvati. Dneska totiž, když chcete prozkoumat Triglavský národní park a samozřejmě jakoby ty nejhezčí hory, co Slovinsko nabízí, tak už mi přijde, že se možná i vyplatí hledat ubytování třeba na italské straně nebo dokonce i v Rakousku. Zkrátka Slovinci si jsou vědomí toho, jak je to u nich krásný a prostě snaží se z toho vytřískat co nejvíc. Já jsem totiž nakonec super ubytování našel v Tarvíziu a za mě je to naprosto skvělá lokalita a právě od téhle lokality se teďko tyhle typy budou odvíjet. To znamená, že se nebudeme pohybovat jenom ve Slovinsku, ale s některými typy zamíříme třeba i do Itálie. Ta první zastávka je totiž doslova hned nad městem a to je hora Monte Lusari. A vsadím se, že někteří z vás o tom už určitě slyšeli, protože třeba v zimě tady je super lyžařský středisko. Tenhle typ je super, pokud třeba jenom projíždíš a chceš nějaký rychlej výlet, anebo naopak pokud první den dojíždíš do destinace a chceš ještě nějak využít odpoledne. Pokud tady nechceš šlapat 1000 převýšení nahoru, tak na Monte Lusari vede lanovka, která normálně funguje i v letní sezóně. Round trip, to znamená nahoru i dolů, stojí 18 €, což mi přijde docela fair cena. A za 15 minut stojíš nahoře v pohádkové vesničce, krásně s pozadím těch nádherných monumentálních Jilských Alp, přímo na hřebeni. Vesnička sama o sobě je super, najdeš tam plno různých cest, kam můžeš klidně jet i s kočárkem, je to fakt strašně easy, ale pokud chceš trošku challenge, tak odsud z Monte Lusari vede takovej parádní vyhlídkový výšlap na místní vrchol, jmenuje se Cima del Cacciatore, myslím, nevím, jestli to čtu dobře. Cesta je relativně jednoduchá, je tam jenom jedna taková pasáž, kde si můžeš pomoci lanama, ale na té kameře to vypadá trošku hůř, než to reálně je. No a nahoře se ti otevře naprosto neuvěřitelný 360 stupňový výhled, jak na Mangard, třeba na Jalovec, na ty nejvyšší slovinské hory, tak třeba i na Jilské Alpy v Itálii, konkrétně na masív Montasio. No a z vrcholu se potom můžeš vrátit buď stejnou cestou k lanovce, a nebo můžeš se jít na druhou stranu a vlastně ten masív tak trošku obkroužit a vrátit se zpátky do vesnice jinou trasou. Není to nějak extrémně náročný, jenom nahoře to je trochu průčí, takže je potřeba mít jistý krok a taky musíš brát v potaz, že celkově na téhle trase, pokud si to dáš tím okruhem, nabereš třeba 700 metrů převýšení. Nicméně pokud stejně jako já nerad chodíš stejnou cestou zpátky, tak si to hodně užiješ a nebudeš litovat. No a než se dostaneme k dalšímu tipu, tak budu moc rád, když dáš odběr tomuhle kanálu, like na tohle video, pokud tě to baví. Plánuju mnohem víc takovýchhle podobných videí, nejenom takovýchhle kecacích, ale přímo i videa z terénu, z nějakých různých výstupů, výšlapů, anebo i dálkových treků. Třeba teď mám rozchozenou celou Via Alpinu od Terstu až do Monaka a já budu moc rád, když u toho budeš. Tak se mrkni tady na ten playlist, který někde vidíš, anebo ho budeš vidět dole v popisku. Tak na druhý tip už se konečně podíváme do Slovinska a rovnou mrkneme do Triglavského národního parku na legendární průsmyk Vršič. Z průsmyku Vršič se dá startovat na různé tury, ale pro kontext tohohle videa nás zase bude zajímat asi ta nejjednodušší, kterou můžeme podniknout, a to bude přes sedlo Vratca na vrchol Šlemenova špica. Na poměry těch místních hor se dostaneš na vrchol opravdu jednoduše a uvidíš před sebou krásnou monumentální stěnu Jalovce i celý ledovcový údolí Tamar pod tebou. No ale tady to ani nemusí skončit. A teď se dostáváme k tomu, jak to vlastně logisticky na tom průsmyku nejlíp vyřešit. Ono totiž to parkoviště nahoře na průsmyku se dokáže hodně rychle zaplnit a třeba v dopoledních hodinách se ti může v sezóně stát, že nebudeš mít kde zaparkovat a musíš hledat složitě podél průsmyku nějaký místo, kde nechat auto. Za mě mnohem lepší řešení je auto nechat dole třeba v Kraňský Goře a využít autobus. Ten totiž jezdí pravidelně, bez zpoždění a ještě budeš mít super zážitek, jak se prostě řidič hádá s řidičema, který to úplně nezvládají mu dávat přednost. No a když se ti to takhle povede vyřešit, tak nejenom, že můžeš dát vrchol Šlemenova špica, ale ještě potom můžeš vyrazit druhou stranou dolů do Tamarského údolí, dole v chatě si potom dát něco dobrýho na zub, trošku se vyčilovat s těmi krásnými štíty v pozadí a potom budeš pokračovat celým tím ledovcovým údolí až dolů do Planici ke skokanským můstkům. Odtamtud už je to jenom po pohodový cyklostezce skrz rezervaci Zelenči, takže si vlastně odškrtneš další instaspot
až do Kranské Gory, kde vlastně dojdeš k autu. Super na tohle tom je, že samozřejmě na Vršiči budeš mít strašně moc lidí, ale potom, jak vlastně budeš odcházet z vrcholu na druhou stranu do Tamaru, tak těch lidí bude ubývat, takže si vlastně užiješ to nejlepší ze slovinských Alp, úplně se vším všudy celodenním výletem. Za mě dobrý. No a pojďme se ještě zastavit chvilku u parkování, respektive u stání přes noc, spaní v autě, u těch věcí, protože samozřejmě, jak víte, tak ve Slovinsku je to zakázaný, jakýkoliv wild camping, to znamená rozdělávání stanu mimo místa k tomu určený, přespávání v autě mimo místa k tomu určený, to je samozřejmě zakázaný, trestá se to, pokuty jsou vysoký. Na druhou stranu, v posledních letech mi přijde, že na Slovinsku už je vybudovaná infrastruktura, abyste vlastně tohle mohli dělat legálně. To znamená, najdete parkoviště, normálně stelplaci, kde si zaplatíte stání přes noc a pak můžete být úplně v klidu a prostě můžete si tam stát, můžete si tam vařit v autě a je to úplně v pohodě. Konkrétně třeba v těch místech, kde se teď pohybujeme my v rámci tohohle videa, tak přímo na Planici u Skokanských můstků tak je jedno takový obrovský parkoviště, kde normálně můžete přijet s kemprem, s autem, zaplatíte poplatek v automatu přes noc, máte tam dokonce i zázemí, máte tam záchody, můžete dokonce jít i do sprchy, do blízkého místního hotelu, za poplatek vás tam pustí, takže Slovinci si samozřejmě jakoby chrání přírodu, mají tyhle přísné zákazy, na druhou stranu vždycky, když je takhle přísný zákaz, tak je super, když k tomu je i alternativa, jak to provozovat jako legálně a tady to je, takže to je v pohodě. Tak a po dvouhorských vrcholech je čas na trošku změny rytmu a vyrazíme přes průsmyk Vršič dál do nitra Slovinska k řece Soči. Zatímco na jihu u města Bovec bývá hodně lidí, je to tam vyhlášený kvůli raftům, kanioningu, všem těm věcem, tak nahoře třeba u vesnice Trenta je to o to klidnější a najdeš i tady spoustu krásných míst ke koupání. Voda má sice i v létě jenom takových 10 stupňů, ale když do ní aspoň na pár vteřin skočíš, tak mi věř, že to je úplně ideální restartila, zvlášť po takovým pořádným hajku. No a takovej pomyslný zlatý hřeb celý téhle části Slovinska si nechávám na podvečer. Vyrážíme totiž na nejvýš položenou silnici ve Slovinsku, na Mangardský sedlo do výšky 2000 metrů. Projíždíš tunely vytesanými přímo do skály a to všechno na silnici, kam se sotva jde jenom jedno auto na šířku. Cesta je normálně samozřejmě spoplatněná mítem, ale já už jsem tam byl dvakrát právě takhle na západ slunce a vždycky se mi stalo, že závody vlastně byly otevřený a dal se tam vjet úplně v pohodě zadarmo. Určitě si ale dávej obrovský pozor na projíždějící cyklisty, kteří jdou ze zhora dolů, protože tím, jak je ta silnice úzká, tak tě v některých místech dokážou hodně nepříjemně překvapit. Z horního parkoviště potom už stačí vyjít jenom několik desítek metrů nahoru na takovej malej kopec, jmenuje se Malý vrch, myslím, a odtamtud zase máš úplně úžasný výhled směrem na italskou stranu, dohlídneš za dobrý viditelnosti až k Dolomitům. Když jsme tam byli naposledy, tak jsem dokonce viděl i Ortler, což už je hodně daleko. No a samozřejmě na druhé straně zase krásný masiv Jalovce i Mangartu. Vlastně pořád se točíme okolo těch samých hor, jenom je objíždíme dokola. No ale pokud by ti to sem na tu silnici vyšlo naopak přes den, tak potom pro tebe mám skvělou alternativu k slovinským jezerům, jako je Bled nebo Bohyň. Z Mangartu totiž si jdeš zpátky dolů, dáš se směrem na italskou stranu a dojedeš k jezeru Lago del Predil. Je tady násobně méně lidí než třeba u Bledu, samozřejmě kvůli tomu, že se sem nedá úplně jednoduše dostat nějakou hromadnou dopravou. Je tady krásná, čistá křišťálová voda, koupání je povolený, dokonce na jednom místě tady snad i půjčují pedalboardy a najdeš tady dokonce i pláže, na kterých se prostě můžeš jenom tak vychillovat po dlouhým výšlapu. A to nejlepší, odsud je to totiž už jenom 10 minut zpátky do Tarvízia, kde jsme začínali a kde jsme vlastně my měli tehdy ubytování a možná ty budeš mít taky po tomhle videu, uvidíme. A dát si třeba celý tenhle slovinský okruh v jednom dni, to znamená vyjet na Vršič, dát si Šlemenovou špicu, potom si jet k řece Soči, tam se třeba vykoupat, vyjet na Mangardský sedlo a potom třeba ještě stihnout západ slunce dole u jezera a vrátit se do Tarvízia. Hodně nabitý den, my jsme to tak udělali a bylo to naprosto super. A vlastně jsme takhle spojili 3 typy z tohohle videa v jeden den. No tak jo, to je všechno z tohohle videa. Kompletní mapky k jednotlivým trasám a typům najdeš dole v popisku, tak na to určitě mrkni. Pokud si třeba na některým z těch míst už byl, tak mi určitě napiš tvoji zkušenost dolů do komentářů, nebo třeba napiš, kde si hledal ubytování, jak bys to líp naplánoval. Rád si to pročtu a budu si vážit jakýkoliv zpětný vazby. No a já už děkuju, že koukáte, že mě odebíráte a vidíme se u nějakého dalšího videa, buď tady, anebo někde na horách. Tak čau.